Dneska ta prezentace, vlastně, která předchází té panové diskuzi, má za cíl nějakým způsobem zhrnout aktuální právní úpravu poskytování otevřených dat. A na základě těchto, této analýzy, té aktuální situace bylo navrženo 10, 10 doporučení. Za prvé, politická podpora otevřených dat. Tedy to otevírání dat je nakonec vždycky politické rozhodnutí. Jeho právní instrumenty. Umožňují, aby se to dělo, jestli se to bude dít nebo nebude dít, je prostě na politickém rozhodnutí. S tím souvisí tedy doporučení druhé, a to je obnovení široké, širokého záběru zákona 106. Myslíme si, že je dobré, aby tam byly ty povinné subjekty. Za třetí institucionální zázemí pro digitální oblast obecně na všech možných úrovních. Za čtvrté, zajištění zavedení principu Open Data Ready, tedy ve chvíli, kdy vzniká nějaký informační systém tak, aby rovnou v něm byla, když to velmi zjednoduším bylo přítomné tlačítko exportuj a prostě to vytvořilo otevřená data nebo ty soubory ve formátu otevřených dat. A za páté zavedení z principu open by default. A opět tedy v zásadě um, to je to právně politická část toho předchozího, kdy pokud jsou poskytovány nějaké informace, tak pokud není nějaký zásadní důvod pro to, aby nebyl open, tak musí být open. Za šesté, stažení možnosti poskytovat otevřená data i do zvláštních zákonů. V tuto chvíli máme opravdu jenom v té 106. Na druhou stranu máme ještě několik dalších předpisů, které řeší poskytování informací ve specifických oblastech. A úplně to tam není. Dá se to převádět nějakou analogií, kdyby to tam bylo, asi by to bylo čistší a právně jistější. A za sedmé, a zahaj, a zajistit lepší vymahatelnost povinností plynoucích ze zákona 106. A 106 nemá sankce, což Víc k tomu asi není potřeba říkat. Uh, za osmé, vyvázání dat ze smluvních uh, závazků těch institucí. Když se obnoví nové smlouvy, zajistit, aby prostě ta instituce mohla s těmi daty nakládat, aby je mohla publikovat a tak dále. Za deváté, úpravy rozpočtových. Uh, předpisů a rozpočtových uh, pravidel těch konkrétních institucí. Máme tam poměrně častý problém s tím, že instituce argumentují, ale my ta data máme, jsou naše a potřebujeme, protože chceme prodávat a prostě udělá nám to kodíru díru do rozpočtu. Tak tímhle by se to dalo, už krom toho, že ten argument, jak ukazuje če, třeba uh, otázka uh, uh, Českého úřadu zeměměřického a katastrálního a na mapách Rujan, tak prostě Falešný ten argument, nefunkční fakticky, nicméně dá se to adresovat i z té druhé strany, k čemuž vede i toto doporučení a poslední periodické revize této analýzy.